Dneska jsme se tady sešli, aby jsme si popovídali o štěstí pro web happyends.com s Richardem Machanem. Richarde, ty se věnuješ psychiatrii, psychologii, psychoterapii. Tak. No. Můžeš mi říct něco víc o tom, co děláš? No, já dělám v životě povíc, ale psychoterapii individuální většinou, to znamená s lidma, 50-minutová setkání vlastně, díváme se na jejich život, jak žijí, jo, a nějakou existenciální analýzu, to znamená, jakým způsobem nějak uvolnit jejich životy, aby se jim žilo jako příjemně, dobře, aby žili v pohodě, aby neměli různé bloky. Jo. To je takový jako základní téma té existenciální analýzy, co dělám. Pak ještě učím na soukromé psychologické fakultě, jo, kde přednáším nějaké 3 bloky péče o duši, což je takový jako průnik filozofie a psychoterapie. Jo, terapie, práce s člověkem na základě nějakého filozofického podtextu. Mm-hmm. A pak mám ještě takové činnosti, nějaké kurzy pro manažery a provádění Italů po Praze a Čechů v Itálii. Dobře. A v rámci tohohle toho ty se věnuješ přímo nějak štěstí, a nebo vůbec to neřešíš? Tak štěstí samozřejmě řeším, protože to řeší lidé. Dokonce i při přednáškách tam mám nějaký takový drobný blok, že se tomu věnuju. Jo, takže se tam jako povídáme se studentama. Je to v takovém celku, je to zakomponované do tématu hodnoty, jo, emoce, hodnoty, druhý hodnot, a tam se pak nějak mluví taky o štěstí. Já o tobě vím, že jsi věřící člověk a nejsem si jistý, jestli víru do toho budeš chtít míchat nebo ne, ale asi by to mělo být jasný, že v rámci tvýho nějakého názoru je to spojený, není to spojený? Nějak se to tam prolíná, jsem věřící, normální, římskokatolický, křesťan. Nějak se to tam jako nachází, jo, ale ne úplně explicitně. Mm-hmm. To znamená, jo, možná bych se k tomu taky potom časem nějak jako vyjádřil tady k tomu, ale mám to spíš postavené na nějakých jako přirozených psychoterapeutických a psychologických jako základech, jo, filozofických, mm-hmm, taky. Jo, to znamená, a pak mi to tam jako hraje jako dohromady i jakousi vírou v Boha, cestou k božstvu. To tam samozřejmě je. Ale není to explicitně. Dobře, tak to je důležité si to říct, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Hmm. A teď se tě zeptám úplně na začátek, jako se ptám každýho, zase, aby jsme věděli, o čem se bavíme, aby jsme si ujasnili náš ten slovník. Co pro tebe znamená štěstí? O čem se vlastně budeme bavit teďka? No, když se bavíme o štěstí, tak pro mě to je jakýsi, řekl bych, 2 věci. Jedna věc je takový nečekaný zážitek, zaskočen radostí. Jo? A to skutečně říkám takto, být zaskočen radostí, nečekanou, jo? S pocitem štěstí, to znamená vnitřní spokojenosti, vylitím různých typů hormonů, které člověka zaplavují, mozek i to, co my nazýváme pocit štěstí, to je jedna věc. A druhá věc je déle trvající jakoby příjemný stav, pohodový, ale nikoli pohodový tak, jako že všechno funguje, ale že i v těch věcech, které dělám, jako jsem spokojený, i když je to třeba namáhavý a těžký. Mm-hmm. Jo, tak to jsou úplně 2 takové roviny štěstí. Mm-hmm. Jo, jedna věc je zážitek, zaskočenost radostí, takový to wow efekt, nebo jak se říká v filozofii, že filozofovat se začíná vlastně v okamžiku, kdy má člověk právě tenhle ten jako základní zážitek, jo? Překvapení. Mm-hmm. Být překvapen něčím příjemným. Úplně, úžas, mm-hmm, úžas. Dobře. Jestli ti to nevadí, můžeme to tak jakoby zkratkovitě nějak nazvat, aby když se k tomu budeme zpětně vracet, mm-hmm, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Mm-hmm. Takže jestli s tím budeš souhlasit, můžu tomu říkat krátkodobý a dlouhodobý štěstí. Jasně, klidně. Jo, tak když se k tomu budeme vracet, tak se vždycky budeme vracet k těmhle 2 definicím. Mm-hmm. Zaznělo tam i slovo spokojenost. Co bys řekl o spokojenosti? Jak vidíš spokojenost? A spokojenost vnímám, že to je něco střednědobého nebo i dlouhodobého prožívání situace, ve které můj život běží v jakési plynulosti, dneska se říká flow, vidím, co se děje, nejdu u sebe přes závit, to znamená, co na to dívám zase negativně, nejdu přes závit
a mám to hodně spojené s hodnotama. To znamená, to jsem spokojený, vím, že to, co se kolem mě děje, situace, ve které žijí, je pro mě smysluplná. Mm-hmm. Jo? Ne stoprocentně třeba, ale že to, co já dělám, je pro mě, má pro mě smysl. Mm-hmm. A dokázal bys nějak odlišit ty dva pojmy, teďka to dlouhodobé štěstí a ta spokojenost? Spokojenost to štěstí vytváří. Jo? V okamžiku... A, a samozřejmě ten pocit jako dlouhodobého štěstí může být i v tom, že jak to jako postavit. Jo? Teďka o tom přemýšlím, že vlastně nemusím být úplně spokojený nejprve, ale můžu mít už ten pocit jako štěstí, že o něco usiluji. Já bych to řekl asi takhle. Štěstí nemá ten, kdo o něho primárně usiluje. Jako z mých zkušeností, z terapie, z života, v okamžiku, kdy jako mým záměrem usilování o štěstí, tak se mě vždycky unikne a jsem frustrovaný. Jo? A teď zase spokojenost a pocit štěstí, je to pro mě, štěstí jako, já to vnímám jako by boční produkt nějakého usilování o nějakou hodnotu. Jo? Já už to mám strukturované v hlavě, ale dané tím, že to vlastně vyučuju taky na psychologii nějak, tak samozřejmě tomu věnujeme víc nějak, takže tady se snažím tak nějak zhrnout. Usilování o něco, co je pro mě hodnota. Hodnota není jako něco měl bych, ale hodnota je něco, co mě přitahuje vnitřně. No, co mi dává význam, co mi dává smysl, co se mě dotýká, oslovuje mě a je to, uvádí mě to do pohybu. Jo, hodnota je něco, co je, ne nějaká moje představa, ale něco, co je venku, mimo mě a mě to láká, mě to přitahuje. A já do toho dávám spoustu svého úsilí, svoje schopnosti, znalosti, dovednosti, energii, čas, peníze třeba, aby se ta hodnota, abych já tu hodnotu nějak udělal, uskutečnil nebo zažil. Jo, a ještě jsem nemluvil těch hodnotách. No a v tomhletom úsilí o nějakou hodnotu, aby ona přišla na světlo světa, tak vlastně já kolikrát jako to může být tak, že ten člověk jako nejí, nebo já taky, jako je to namáhavý, náročný, je to dřina, ale zároveň je s tím spojená i spokojenost a pocit štěstí, že dělám něco, že směřuji k něčemu, co má význam. A pak je taková ta spokojenost, když té hodnoty třeba dosáhnu a vidím, že to zasahuje ostatní lidi, že se zasahuje moje okolí. Mm-hmm. Já si říkám, dobrý. A už to žije svým životem. Jo, vytvořím nějakou situaci, já nevím, vytvoříme nějakou něco, kde se setkávají lidi, jo, tak má třeba kvovádis a podobně, že na tom se maká, je to někdy dřina, ale potom vidím, že to už je svým životem, že to je ta struktura, tomu pomáhá, že lidi tam jsou tak spokojení, že něco dosahují. Říkám, super. Mm-hmm. Jo, že vlastně taková ta spokojenost, že něco už žije svým životem, já se na to dívám a jsem spokojený. Mm-hmm. Ale i v tom usilování, v té přípravě třeba na něco, jo, je to dřina, ale jsou tam ty záblesky a zakoušení štěstí, že to má význam. Mm-hmm. Ty jsi říkal myšlenku, no, že vlastně kdo se žene za štěstím, tak většinou to štěstí nenachází. Mm-hmm. To vidíš vlastně u svých pacientů. A jak bys takovou snahu nebo tu honbu za štěstím popsal? Taková ta, která nefunguje. Jestli vlastně existuje vůbec nějaká jako snaha o to štěstí, která funguje. Protože štěstí podle mýho názoru samo od sebe taky jako nepřijde. To nepřijde? Aha. To přijde, že to štěstí je něco, co nás překvapí vždycky. Takže to je něco, na co já se nemůžu úplně připravit. Mm-hmm. Já k tomu můžu to připravit jo, něco. Abych to upřesnil, no, tak mluvím o tom dlouhodobým teďka, který jsme si rozhodli. O tom dlouhodobým. Mm-hmm. No. Že já, co? To může být, někdo tomu siluje jako skrze drogy. Mm-hmm. Jo? Pocit štěstí dlouhodobým, tak co mi dlouhodobým, tak prostě jsou různé typy drog. Jo? Od toho, že si člověk šlukne tady rumu nějakého, nebo že máte koks, nebo že máte další droga je... porno, další droga je pocit moci a tak dále. To jsou všechno to, zase víme z psychiatrie, jako co to vytváří v mozku. Mm-hmm. Jo, co se děje v mozku, všechno to jsou jako chemické látky, které začne mozek jako produkovat, ale v okamžiku, kdy ten podnět jako začne, jako skončí, odebere se vám ta hračka třeba moci nebo
čokoliv, tak najednou jako přichází hrozná frustrace. Mm-hmm. A to prostě není štěstí. Jasně. Jo, a to je to úsilí, jenom abych byl šťastný. No tak to nebude člověk nikdy, protože to úsilí se musí směřovat jinam. Jo? A to je otázka, kam vlastně směřovat to úsilí, když chci být šťastný. No, ty už to asi řekl, ale... Já jsem to říkal, no. Začnu ze široka. Jo? A to mám hodně spojené s hodnotama. A já ty hodnoty mám v takových dvou základních oblastech. Já nebudu mluvit o obsahu hodnot, ale o nějaké struktuře, což je, já říkám, na začátku to jsou hodnoty zážitkový. Mm-hmm. Zážitek je něco, kde já jsem více pasivní, nebo to nazývám aktivně pasivní. Něčemu se otvírám, dávám se k dispozici. Co to je pocit štěstí? Jdete, líbí se vám nějaká hudba, jdete na koncert, máte zážitek, jo, ta kapela se vám líbí, nebo ten druhý, tak na to chodíte, je to příjemný, fajn zážitek. A pak si řeknete, kurně, já bych jako to mohl taky zkusit hrát. Jo? To znamená, začne se překládat druhý obsah hodnot, druhý typ hodnot, pardon, ne obsah, a to jsou hodnoty tvůrčí. Tudíž, jako první takový jako lehký zážitek, jo, zážitkové hodnoty, že se vám to líbí, že vás to zasáhne, že to osloví vaše emoce, tvoje emoce. Mm-hmm. Vám si řekne, toto ano, a jiný druh hudby třeba ne. A to je ve všem. Jo? Takže je to hodně o vnímání emočním. Mm-hmm. A emoce, pozor, emoce, nikoli pudy, emoce jsou naše vnitřní pravda. Jo? To je hluboké souznění s tím, kdo já jsem, co prožívám. A nemůžu říct, nebo můžu to říct, ale jedu přes závit a za chvíli se to pozná, že něco se mi líbí, když budu tvrdit, a ono se mi to vnitřně nelíbí, a já budu říkat, že se mi to líbí, a opačně. Mně se to nelíbí, když říkám, mně se to ale líbí. Mm-hmm. Je to příjemný. Jo? A tady prostě často jdeme přes závit. Takže to jsou zážitkové hodnoty. Jo? A vnitřní pravdivost. Jo, někdo rozděluje jako rozum a emoce, no tak to je špatně. To je zapotřeba jako soulad tady v tom. Hmm. Hodně velký soulad. Se tomu tom líbí citát, myslím, že to řekl Seneca, jestli se nepletu. A on říkal, jednej tak, abys byl šťastný, ne abys jako šťastný vypadal. No tak jasně. Nějak shrnuje to, co si asi teďka říkal. Jo, to se mi líbí. Jedno, abys byl šťastný. Mhm. A já k tomu ještě budu pokračovat. A z těchto zážitkových hodnot, já si třeba můžu vybrat, mě jedna bude víc jako přitahovat a já ji začnu dělat. Jak jsem říkal, líbí se mi ta hudba, tak já začnu třeba zkusit hrát. Najednou mě to půjde, ale to, že začnu hrát, znamená, že já budu cvičit, že budu zkoušet, že to investuju čas, finance, že to bude dřina, on to nepřijde samo. Ale protože mě to stále bude nějak přitahovat, a budu si říkat, jo, tudy bych mohl jít, jako jsem schopný se to naučit dobře, baví mě to, případně mi to ještě může uživit, to je taky důležitý, tak prostě do toho investuju součas a najednou začnu dělat první výsledky a řeknu, to je super. Jo? Ale ten pocit štěstí nastane dle mého teda, jo, v okamžiku, kdy vidím, že to může zasahovat i ostatní lidi. Mm-hmm. Že to přináší určitý zážitek, dobrý zážitek i druhým. Mm-hmm. Že najednou jako, to moje konání má nějaký významy pro ostatní. Mm-hmm. Že to není jenom já, ale že to, co já dělám, do čeho investuji čas, energii, noční zkoušení, já nevím co všechno, že najednou se to druhým potom líbí. Mm-hmm. Teď mám v hlavě... To je super, jo? Tady to je pak jako pocit štěstí jako vládne a dlouhodobý. Teď mám v hlavě dvě otázky, které přesně tohle to rozvíjejí, tak doufám, že to druhou nezapomenu. Teď mluvíš o tom, jak je důležitý tu svoji hodnotu předávat těm ostatním. Tak já zkusím se zakousnout do toho, jak je důležitý, aby člověk byl součástí nějaký komunity. V podstatě to, co teďka říkáš, že vlastně tu hodnotu nějakou svoji, která tě dělá šťastný, musí sdílet. Jasně, ale nikdo z nás není ostrov. Jo? Hmm. To primární komunita je moje primární rodina, pak jsou to partneři, partnerky, jo, kamarádi. Jako každý z nás žije v nějaké komunitě. Jo? Menší, větší. O to je zapotřebí pečovat. Jo? Že to je vlastně jakoby výměna. V té komunitě jako vyměňujeme mezi sebou to, co každý umí, dělá, jo? A nabízí se to. Hmm. Jo? Vzájemné obdarovávání se, jo? To je prostě super.
A myslíš, že člověk by mohl být šťastný bez tohohle? Jakože třeba řekněme, jsem introvert. To může být, samozřejmě. Mm-hmm. Ale nikdo nepřišel na svět tak, že vznikl najednou někde, vždycky jsou někde rodiče. Jo? Nějaká primární komunita, někdo může žít sám klidně. Spokojený člověk, který žije poustevnicky někde na Aljašce, nějaký lovec, úplně klidně, ale musí se naučit žít sám se sebou. V souladu se sebou. Jo? To znamená, že bude furt frustrovaný, já bych někoho měl, ale že ví, teď jsem tady sám, je mě příjemně být se sebou, je mě příjemně být s okolím, s přírodou. Jo? A taky prožívá občas těžké věci, ale je nějak v harmonii se sebou. Nemyslím si, že by to bylo úplně jako cesta pro všechny. Jo? Myslím si, že ta lidská osoba, to pojem o sobě jako z určité míry, jedna z těch kategorií definice je, že je i popisována jako vztahovostí. Jo? A nejenom k sobě, ale i k druhým. Takže ta vztahovost je tam důležitá. Co nám vlastně pomáhá jako poznat, co je pro mě dobrý? Že spousta lidí se orientuje okolím a co ti pomůže vědět, jako jestli ti bude dělat dobře sám nebo teď se dostáváme k tomu, no ono nám dělá dobře obojí, být sám i být s lidma. Abych mohl být s lidma, musím umět být trochu sám. Jo? To je jako hodně důležitý. No, já myslel, jako ale říkal, ale vůbec, teďka, jako čím, vůbec se řídit? Čím se řídit? No je to, jak to říct teďka, jako rychle, je to vlastně znovu dívat se na sebe. Co mě oslovuje, co mě se dotýká pozitivně. A nebo neřídit se tím, kde vnímám vnitř nějakýsi odpor. Já to nemusím říkat hned půdově, že to se mi líbí, tak se na to vrhnu. Já to můžu chvilku pozorovat, co se mě vlastně dotýká, chvíli se na to dívat i rozumem, ale vnímat, že mě něco přitahuje. Jo, to je hodně důležitý, to si myslím, že to, ale to chce jako čas mít na sebe. Jo, v okamžiku, kdy se stále necháme jako vytrhovat jako okolím a věcma, tak najednou jako nevnímám sebe. Pak se prostě řídím tím, co je kolem mě a vlastně nežiju sebe vůbec. Jo? Nevím, co mi se líbí. Já nevím, jestli potom nevím, jestli mi chutná jako čaj anebo kakao, jo? Na pití. To chci, anebo kdy to chci. Klientům, nebo co jim tomu říkám, zkuste si jako ráno, když vstanete, třeba říct, udělám si, co si udělám na snídani, na co mám chuť. Ne, co se dělá jako standardně vždycky, jo, ale na co mám dneska ráno chuť. Dám si čaj, čaj s mlíkem, jaký čaj, jo. Do jakého hrnku si ho dám? Tenhle modrej, nebo tady ten bílej, nebo ten skýt. Jo, co mě dneska ráno, jo? 5-10 vteřin tomu věnuju, já si to takhle dělám. Rozhoduju se, jo? Prostě, jaký si dneska vezmu hrnek? Tenhle ne, dneska mě nějak, prostě, co mě se líbí? Takhle se fakt učit v detailech, jo? Učit se volit, co mě oslovuje. Jinak se to jako nenaučíme. Jinak budu furt někdo, no, anebo budu říkat, je to jedno, je to jedno, je to jedno. A celý můj život bude jedno, jo? Bude mi to jedno vlastně. A budu frustrovaný taky úplně. Jo, a pak to budu honit právě chlapy pornem, jo, nebo nějakýma neustále jako kupováním nějakých nových věcí, aby mě něco rychle uspokojilo, a pak zase splaskne. Dobře, vrátíme se teďka k těm hodnotám, malinko. No. Jaký význam si myslíš, že dneska mají morální hodnoty? Ty jsi říkal hodnoty trošku v jiným slova smyslu. No, jasně. Ale morální hodnoty, takhle, já tě nechám mluvit. Morální hodnoty patří do těch kategorií taky zážitkový. Rozumíte, máte nějaké hodnoty, řeknu morální hodnoty, třeba poctivost, nekrást. Tak to potřebuji uvědomit si, jako mít zážitek z toho, když někdo nekrade, když se něco jako, když se může na někoho spolehnout. Jo? To znamená dostávat se k těm morálním hodnotám přes reálné zážitky. To je, jak si myslím, že je důležitý. I negativně třeba, když si uvědomíte, co to zná, když vás někdo okrade třeba. Jo, pak tam máme samozřejmě další a další vrstvy, jo, v těch věcech, ale hodnota jsou důležitý. Že najednou si uvědomím, že to není, neměl bych krást, protože mě to říká, nevím, desatero, nebo rodiče a tak dále. Fajn, ale to zůstane na té freudovské rovině superega.
Jo, já můžu akceptovat, je to dobře nekrást. Já se to musím jako zpracovat, protože aby se ta obecná hodnota stala mojí osobní. Mm-hmm. Já nebudu krást. Jo, protože se mi líbí poctivost. Mm-hmm. Důvěra. Jasně. Řekněme, že každý nějaký ty hodnoty má. Mm-hmm. A dneska hodně vidím, že ty lidi nejsou schopní úplně ty svoje hodnoty jako držet. Taková ta zásadovost. Viděl bys tam nějaký vztah právě k tomu štěstí? No, určitě se tam dá nalézt. Jsem to tak jako takhle do hloubky asi nepřemýšlel, ale samozřejmě zásadovost je dobrá věc, ale někdy mám ze zásadovosti strach taky. Mm-hmm. Jo? Protože ta zásadovost je fajn. Na druhou stranu, jo, spousta těch hodnot se potom znovu a znovu jako rozvíjí v kontaktu s konkrétní situací. Mm-hmm. A jak mi řekne, já jsem zásadovej, já nikdy nebudu něco dělat, jo, nebo budu vždycky takový. Ale to v té reálné situaci mi nenapadá příklad, abych to uvedl, ale někdy z těch zásadových lidí mám strach, mm-hmm. jo, že jsou najednou hrozně tvrdí, že nedokážou jako reagovat na tu danou konkrétní situaci. Třeba ustoupit v něčem. Jo? Teď nemluvím třeba, že by neukradli jako tisícovku, no ale prostě někdy kvůli něčemu, kvůli někomu, mm-hmm. jo? Řeknou, jo, tak tady něco v úvozovkách poruší, ale to nemusí být porušení. Teď si uvažuji nad tím, jak je to třeba s tím kradením. Jo? Tak prostě vezmu něco od někud, bez dovolení, kvůli něčemu, kvůli někomu, protože mě přijde, že je tady ta větší hodnota něco odebrat pro někoho, ale ne třeba pro sebe. Mm-hmm. Ale z důvodu, že má někdo nějakou potřebu velkou. Jiná tvoje hodnota ano, převáží. Jiná hodnota ji převáží. Klidně mm-hmm. něco. Vidím nějakou situaci. To nás vlastně obloukem dostalo se zpátky k tomu ráno se zeptat, co je vlastně pro mě správně. No, jako, co? Že držet tuhle hodnotu nebo tuhle hodnotu a nejet podle programu. Ano, přesně tak. Zásadovost někdy jako programovost, taková úplně jakoby sterilní skoro, nebo nepřemýšlivá, nebo já nevím, jak bych to řekl. Mm-hmm. Jo, je fajn mít zásady a je dobrý umět z nich někdy slevit, jako být v tom pružný, ale ne zase úplně volný. Mm-hmm. Umět si to jako zreflektovat a vědět, fajn, tady teďka jako prostě něco. Takže jestli to chápu dobře. A zase se dívám na sebe. Jo? Jsem s tím já v souladu? Bude v tom v souladu i moje okolí? Mm-hmm. Neuškodím tím příliš někomu. Mm-hmm. Že bych to spojil s tím štěstím zase zpátky. Tak jestli to chápu dobře, tak vlastně i když poruším zásadu a já vnitřně jsem s tím v pořádku, mm-hmm. tak vlastně mi to nějak neubližuje. Takhle to myslím. Nemusel by to ublížit. Jo? Samozřejmě mm-hmm. chce se dívat vždycky na reálný případ. Mm-hmm. Jo? Někdo si bude namlad, ne, mě to neublíží a pak tady somatizuje z toho frustrovaný nakonec. Mm-hmm. Jo? No, jako každý začne vymlouvat, no, ale mě to neublížuje, já jsem s tím v pohodě. Vždycky jsem velmi opatrný tady v tom. Mm-hmm. Ale vím, že to tak může být, že ten člověk prostě něco udělá, že už to nejde. Zásadovost, no, to je. A vidíš třeba ve své praxi s těma klientama, že by takovýhle věci řešili vloženě? Jo. Jako, mají s tím lidi problém? Většinou to je ve vztazích. Jo? Ve vztazích. Mm-hmm. Mít zásadový třeba s rozvodama. Jo? Hodnota, samozřejmě hodnota jako dobrá. Mít jako určitou odpovědnost ve vztahu. To znamená, když se mi něco hned nelíbí, takže se nebudu rozvádět, abych se cítil šťastný zase příště jinde. Jo? Tak nejprve jako úsilí o jakási, jak se říká, člověk má jako jeden z těch vrcholů, jako, kde může mu zakoušet pocit štěstí, kreativita, tvůrčí činnost. No ale i na vztahu já musím tvořit, být tvořivý. Jo? Já ten vztah musím vytvářet. To on mi nespadne do klína, já na něm musím pracovat, budovat tak, jak stavím dům. Mm-hmm. Jo, to zná, je tam nějaké svý moje úsilí, občas se to nepodaří taky. A to neznamená, že to musím kopnout někam hned. Jo, to zná, je to tvorba, no někdy, zvláště v tom stavu jsou někdy dva, taky ta zásadovost, já se nechci rozvádět, tak to mají třeba někteří věřící a je to fajn, jo, no, ale někdy to pak jako nejde. Mm-hmm. Někdy prostě to že. Mm-hmm. Ale to neznamená, že ta hodnota jako vztahu, že bych ji opustil. Já jenom řeknu, nejsme schopni teďka naplnit. Mm-hmm. OK. A to neznamená, že devalvuji. Mm-hmm. Jo, ale my jsme do toho třeba
nedospěli, nedorostli, se nám to nepodařilo uskutečnit. Mm-hmm. A přesto v dalším vztahu budu o to usilovat znovu. No, to je pro mě důležitý. Jasně. A když tak. Takhle, když takhle řešíš problémy svých klientů, respektive když si o tom povídáte hodně, a vidíš někde nějaký problém nebo něco, čím se zabývají všichni, co by tak jakoby je spojovalo, co jakoby v naší společnosti, co... To nemůžu říct, jo. To, nic takovýho. Že by to bylo nějak jako jednotic, nějaký jmenovatel společný. Jsou tam úzkosti, někdy jako depresivní stavy, nenaplněnost něčím, ale často je to jako nenaplněnost, frustrovanost, že někdy je to jako mít jako přehnaná očekávání od světa, od okolí, od druhých, no, tak jako když očekávám od druhého, tak většinou to nebude naplněný. Mm-hmm. Jo, to naplnění se jako třeba, abych usiloval já. A to naplnění ale zase je tím, že já něco začnu tvořit. Já začnu něco tvořit, něco, co mě baví, tím, že se dívám na sebe, jo, co mě přitahuje. Já se to potom nebojím nazvat slovem, jo, který nazývá křesťanství, jakoby poslání. Mm-hmm. Ať je to jako banální poslání, v úvozovkách banální, že budu třeba být dobrý manžel, dobrý otec, dobrý pracovník někde ve výrobě. Jo, že to prostě umím dobře, jo, rád to dělám, je to jakýsi poslání a ještě tím přináším něco lidem ostatním. Mm-hmm. Poslání prostě. Poslání, které není jenom, se netočí kolem mého ega. Mm-hmm. Co si myslíš, že nám brání jako v tom vykonávat to svoje poslání? Protože ne každý to svoje poslání vůbec jako zná, některý lidi ho znají a stejně ho nedělají. Co nám brání v tom jakoby vlastním naplnění? No, tak tam může být více věcí. Jo. Někdy tam jsou tlaky okolí, někdy tam, a to jak jako z rodiny, to z, jako mluvím jako z terapeutického pohledu, jo. Přehnaná očekávání sama na sebe, které samozřejmě vzniknou tlaky od okolí, jo, toho primárního. Někdy to může být jako velká jako touha uspět, jo, mít velký úspěch, nebo nějaký úspěch, nebo potřeba rychle a touha rychle vydělat peníze, že se jako nedívám, vlastně, co mě nějak jako přináší potěšení, spokojenost, jako, spokojenost, takový ten pocit, dělám něco, jako, co je v souladu se mnou. Mm-hmm. Nebo se mi nabídne rychlý výdělek, tak se do toho vrhnu, ale vlastně jsem, jako, jsem z toho frustrovaný, nervózní, jo, vzteklý potom. Na nějakou chvíli to uspokojím tím, že vydělám 100 000 měsíčně, ale pak to jde prostě přes závit. Mm-hmm. Jo? Případně to začnu řešit alkoholem, jo? Nebo drogama, nebo jednou, nevím ani, jak bych si jako ten život užil vlastně. Mm-hmm. Tak to začnu užívat jako prudkými zážitky, jo? Endorfinními, bungee jumping a čím víc a tím líp a tak dále. Jo? Přebíjet tuhle jakousi vnitřní prázdnotu, která tím nastává. Takže už mě nestačí více projít tady do lesa, už musím jet do Himalájí. A nejlépe prostě extrémy. Že ty extrémy to je podobné jako drogy. Mm-hmm. Já nejsem proti tomu do Himalájí. Jo? Ale abych si tím suploval jako nějaký svůj pocit spokojenosti, tak to mi přijde málo. Mm-hmm. Tak na začátku jsme si říkali, že kromě toho, že jsi psycholog a že jsi i věřící, jo. Tak mě zajímá, jak tyhle ty dvě věci jdou dohromady. A nejdřív, jak tyhle věci jdou dohromady, abych ti nedával moc otázek. Tak já věřící psycholog, jdou dohromady. Asi bych řekl, psychologie je nauka o člověku. Příklad, co je v nás, o emocích, co jsou taky chemie mozku, prožívání, postoje různé, jak zacházím se svou svobodou, což je všechno něco, co je na té přirozené rovině. No, tak jak by šlo dohromady třeba věřící člověk a automechanik? No, tak musí dělat svou práci nějak jako kvalitně. Že? O tom to je a naučí se dělat podobně jako psychologie. Zároveň v té psychologii je tam jako něco, že
těm věřícím lidem může něco pomáhat. Ale já jako nepracuju s vírou v psychologii. Ale vím, že někomu pomáhá. Jo? Je to jakýsi jako další dimenze. Jo? Další oblast člověka, ale ne každý o ní chce mluvit. Plně to respektuju. Mně to pomáhá v tom, že se dívám na každého nějakým v tom i horizontu jeho nějakého snad jeho životní cesty a podobně. Že každý může mít, aniž by se to třeba uvědomil jako s vírou. Úplně v pohodě, ale já to vnímám. Každý může mít nějaké svoje poslání. A teď jsme u toho slova. Jo? Poslání je něco, když do toho vstoupím, kde se můj život koncentruje v nějaké tvůrčí činnosti, kterou přináším do světa. A to je to, co mi teda dělá šťastným. Mm-hmm. Ne, že usiluji o štěstí, ale o nějakou náplň, nějaký přínos, kde se v tom slově poslání, a to může mít každý, je dobrý automechanik, vlastně má poslání, aby jako dobře opravoval auta, kvalitně, a vidí, že ti lidi jsou spokojení. Mm-hmm. Jo, a to je prostě jeho poslání. On do toho investuje jako své znalosti, dovednosti, učí se to, koumá, snaží to dělat jako rozumně, poctivě, dobře, nechá si za to zaplatit, samozřejmě. Jo, každý platíme různé poplatky a složenky. Ale když to dělá kvalitně, tak bych řekl, ano, naplňuje své poslání. Nemusí to být jako celobytostné, ale je to jako velká část jeho života. Hmm. Podobně jo, vlastně v té psychologii se dívám na to, co vlastně toho člověka jak uceluje, zceluje. Mm-hmm. To poslání je něco, co tě zceluje. Co vlastně začne... A to jsem se naučil jako, v pohledu, jako v tom náboženském pohledu, že každý má jakési své poslání. Větší, menší, to je jedno. Mm-hmm. Ale důležité je, abych k němu nějak jako dospěl, ale ne, že někde visí napsáno a já ho musím mluvit. No, to je na základě mých rozhodnutí. Na základě to, jak jsme si tady říkali před chvílí, toho, co mě oslovuje, že to poznám. Mm-hmm. Jo, ne, že mě někdo z výšin oblačník řekne, Františku, tvoje poslání je býti lékařem. Mm. Ano, ano, pane Bože, tak já už nebudu tím advokátem, ale budu lékařem. Tak to ne, jo, to musí souznít se mnou nějak. Musí mě to tam nějak oslovit a přitáhnout. A to poslání, já bych řekl, to začne scelovat všechny vaše psychicky i fyzicky schopnosti, energie najednou do několika málo bodů, než kvůli do jednoho, že se tomu začnete věnovat. Mm-hmm. Tam najednou jako začne pocit, že i váš život má jakýsi význam, smysl, a že i když je to jako náročný, těžký, tak prostě to dá, no a zase jsme u toho, jak jsme se mluvili před chvíli. Jo? Mm-hmm. Takže to je jedna věc, jako co mi ta víra k té psychologii dává. Můžu ještě odbočit. Jasně. Teď jsi říkal pozici ty víry. Jo? Poslání. No. Já v tom vidím přesně to, co říká logoterapie. Jo, logoterapie vychází, ona vychází z židovského pojetí poslání člověka. Mm-hmm. Jo? Takže to tam taky, jo. Samozřejmě, jo? Tam má ten židovský background, samozřejmě Frankl Hiljit sice z tu víru tam měl, ale ten background je tam ještě i filozofický, zase z těch dialogiků, jako byl Martin Buber, případně ještě zase z rádoby křesťanské nebo Heidegger, ten existencialista, který zase měl svou tu jezuitskou výchovu křesťanskou, jo? Takže tam všude se tenhle ten princip objevuje. Mm-hmm. Jo? Ten hodně důležitý, ten dialogický princip. Člověk jako osoba v dialogu stále a osoba na cestě k něčemu, kde se koncentruju na něco svého. To tam je. Logoterapie jako logos, jako myšlenka, smysl, za kterým jdu. A v tom křesťanství ten logos je i druhá božská osoba. Jo, který mi dává smysl, který mě uceluje, ve kterém já mám jako svůj existenciální prostor. To je hodně důležité. Mm-hmm. Jo, pro křesťana, který ten... Jo, vlastně logos je nejenom smysl, ale je to živoucí smysl mého života. Jo, a v něm já nacházím i svůj individuální smysl, ve kterém mám svoji cestu. Mm-hmm. Takže to je to, ale to samozřejmě do té psychologie až tak nepatří. To už je náboženská věc a já o tom vím a vím, že jako na té rovině přirozené je tam taková ta snaha hledat, co je vlastně moje cesta. A moje cesta ne, že mi to někde určí, řekne, ale že to začnu vnímat já u sebe.
to je, a znovu jsme u toho, moje emoce jsou moje vnitřní pravdou. Mm-hmm. Jo. I když se třeba můžou plést, tak, ale když začnu dělat nějak, tak se dostanu do konfliktů různých a podobně vnitřních. Mm-hmm. A budu frustrovaný, nervózní, vzteklý někdy, někdy plačtivý, depresivní, prostě celá škála různých problémů, začnu somatizovat. Úplně stejně, když člověk jde podle navigace. Jasně, no. Ale navigace je někdy dobrá, jo? Fajn. Já pak se musíš umět dívat jako po cestě, co vlastně kudy jedeš a tak dále. Umí nastekat, no. Umí nastekat, přesně. Já říkám, to i to, umí tě pomoci, ale tě navsteká. No. Dobře, tak přejdeme k dalšímu pojmu spjatým s náboženstvím. Co bys mi řekl o modlitbě? Jaký má vztah ke štěstí? To je široká téma. To je modlitba. Dneska se, já vám chci říct, jako tím pojmem modlitba, někdo do toho zahrnuje meditace, jo, a všechno se tak nějak jako míchá dneska dohromady. Takže kdo si když si říkal, že až si uvědomíme, jako, co který pojem skutečně znamená, tak budeme úplně jako happy. Protože to smíchání pojmu a ten guláš je někdy jako velký. Ale modlitba primárně jako v křesťanství je vztahová záležitost. Jo, je to oslovovat a být osloven Bohem. A Bůh je ten, který nezapadá do přírodních zákonů. On je, ty jsou v něm, on je nad ním, proto mluvím o nadpřirozeném vztahu. Ne, že to je nějaký strašidlo, ale není to v tom přirozeném mě pozný, jenom v přirozeně poznatelném řádu. Mm-hmm. To fyzikálně, astronomicky, mechanicky a tak dále. Jo? Ale to neznamená, že to tam taky nepatří. Mm-hmm. Jo? Takže modlitba je vlastně vztah vztahu. To je vztah. Tam patří být spolu, oslovovat, být oslovován. A tahle ta modlitba předpokládá to, jakoby jakým předstupeň v uvozovkách, i něco, co se dneska nazývá meditace. Stišení, sklidnění, vnímání sebe, vnímání svého dechu, zpřítomnění se. Jo, to je hodně důležité. A zároveň, a co se tady plná meditace a modlitba, je téma, že je velmi drahé, téma vděčnosti. Jo, to je prostě vděčnost, je jakýsi taky výraz štěstí a spokojenosti. Jo, ten, kdo mít vděčný, vím, že to je člověk, který dokáže být i šťastný. Jo, je zasažen štěstím, překvapený někdy zasažen a tak dále. Můžeš tu vděčnost ještě rozvíct trošku, jako co ta vděčnost vlastně je? A vděčnost znamená, že se vnímám ve vztahu. Ve vztahu ke světu, k sobě, případně k Bohu, k druhým. Vděčnost znamená, že tady první bod, že jsem obdarován něčím. Jo, že mě něco zasáhne, že to vnímám. A teď to řeknu na tvrdo, vnímám svůj život jako dar. Jo, v té nejhlubší vrstce vnímám svůj život jako dar. Věřící člověk řekne, můj život je mi darovaný. Mm-hmm. A já jsem za to vděčný. To, že je mi darovaný, jsem sám sebou. Jo, není. A tady se dostáváme ještě do té existenciální nějaké frustrace, kdy se si říkalo, je to vrženost. Být jsem na světě, jsem vržený do světa a teď se tady z toho musí nějak vzpamatovat. Nebo danost. Jo, a já řeknu, jako, jsem darovaný sám sebe a učím se být vděčný. To znamená, přijmout svůj život jako dar a být vděčný. Od rodičů, ale pozor, ta vděčnost neznamená otroctví, neznamená to jako spoutanost, neznamená to být jako moci být manipulován. Vděčnost znamená, že skutečně ten dar přijímám, je můj a využívám ho. A učím se s ním pracovat. Se sebou, se svou svobodou, se svým rozumem, anebo s tím, co zažiju. Já můžu být vděčný za to, že vidím krásného ptáka na stromě. A vnímám to jako obdarování, že se to najednou jako stalo, že to vidím, že si to uvědomuji, že to je krásný zážitek, jsem za to vděčný, že existuje tenhle ten pták, že jo, že já jsem ho viděl, že jsem si to uvědomil a mám z toho radost a pocit štěstí, jaké si sounáležitosti s bytím celkovým.
to je taky hodně důležitý. A ještě je důležité si toto uvědomovat a vzpomínat na to. Mm-hmm. Jo? Známý, jak se říká dneska, dělejte si deník radosti nebo deník vděčnosti. Vzpomeňte si večer na 2-3 věci, které byly vám milé, zajímavé, krásné, které jste prožili. Jo? Zapište si to, protože se pak naučíte ty věci vnímat a prožívat i v tom okamžiku, kdy je máte, kdy je prožíváte, kdy se dějí. Za večer si zapíšu 1-3 věci, které se mi ten den líbily. Za co bych řekl, dneska jsem vděčný. Nemusí to být super věci, jo? Žádný velký ohňostroj, prostě drobnosti, klidně drobnosti. Jo, ten život se točí často na drobnostech. Když si uvědomuju, tak se stává krásným. No, no. Teď to nechci úplně břednout, ale co tam je pro mě důležité je, že tohleto vzpomínání večerní, to zapisování, a teď mluvím skutečně zapisování i rukou na papír, si říkám, ještě lépe než jako jenom elektronicky, že mě jako vede ke vzpomínání a vím, co se zase v tom mozku se startují jako další mechanismy. Jo? Mluví se tak znamená plasticity mozku, rozvíjení dalších neuronových spojů a podle mě už jenom tou pozitivní vzpomínkou. Protože kvůli jakési té ráně v lidské přirozenosti naše hlava se velmi často točí k negativním věcem. Jo? K negativním. Jo? A zaplevelím si. A teďka se potřebuji učit soustředit na to pozitivní, na to pěkného, co jsem ten den zažil. Takové paradoxní vzpomínku vám jsem to kdysi říkal nějakým lidem, co pěkného jste zažili. A říkali, no, zažil jsem teda pěknou věc, jak někdo někoho tam zdrbal a i hned to stočil do negativních věcí. Jo? To je úplně jako, to je úžasné. Že si nejsou schopni lidi vzpomenout na něco fakt pěkného. Protože často pěkné věci vnímáme jako samozřejmost, ale řešíme ty, které nás jasně, nějak ohrožují. Řešíme se a zohrožují. Anebo ty nepříjemné věci přitahují naši pozornost. Mm-hmm. Hodně přitahují naši pozornost. No a v té vzpomínce to ještě jako roztáčíme, ten krysí závod, jo, startují se jako negativní emoce, vyplavují se zase jiný typ hormonů, které jako likvidují i naši fyziologii postupně, takže se dostane do stresu, recyklujeme ten stres v sobě. No. Jo, místo vzpomenout si na to, co bylo ten den pěkné, co jsem zažil pěkné, úplně si zahřít oček, se vybavit. Mm-hmm. To je úžasně jako důležitá věc. Jo, nenechat se zaplavit tím negativismem a zase učit se být vděčný za to. Mm-hmm. Život je i tak jako pěkný, jsou ty krásné věci. A toto mě potom učí tomu, že přes ten den já začnu vnímat ty věci, začnu být víc všímavý. Co to znamená? My často žijeme rozpojeně. Naše mysl a naše tělo jsou často oddělené. To znamená, a co je tělo? Tělo je vlastně jako, tady je jakási fyziologie, jedna z důležitých částí je smyslovost. Máme oči, uši, čich, jo, chuť, hmat, dotykový a ty smysly mě zpřítomňují do reality tam, kde se nacházíme. A my jsme často hlavou úplně jinde, buď to někde vpředu nebo vzadu, nebo si pouštíme něco do sluchátek, ale nejsme v dané realitě. A jenom daná realita nás činí, jako může učinit šťastnými. Mm-hmm. Jo? Vidět, vnímat tam, kde teď jsem. Jo? A to mě činí jako klidným. Najednou jsem teď, tady a teď. Tady vidím ten strom, tady vidím ten most, jo? Ptáky, lidi. A to je to uvědomit si, kde jsem a co se tam děje. Mm-hmm. To, jo, vlastně my to hledáme potom nějakým různými typy meditací, mindfulnessu, zpřítomňování se a tak dále. Ale jako když jdu po ulici, tak si říkám, teď jdu tady po ulici a vidím tady ten dům, tuhle tu fasádu, tady ty lidi. Jo, být tady a teď. Mm-hmm. Ne být zítra, co udělám, nebo v minulosti, ale teď jdu tady a jsem tady a teď. A co vidím? Jo, co pozoruji, vidím, jo, krásný lidi, krásnou ženu, zajímavé věci, které udělal člověk, fasády na domech třeba, když jdu po Praze, jo, krásnou věc, vidím labutě na Vltavě a umím se u toho zastavit na 2-3 vteřiny, se na to, a říkám si, je to pěkný. Mm-hmm. Jo, a to je hodně důležitý, takové drobnosti. Kromě toho, jak jsme říkal, poslání, ale i tohleto. A zase mě to učí k tomu být vnímavý.
co se mi vlastně líbí. Hmm. Abych jednoho dne jako poznal, jako co mě vlastně v tom životě taky přitahuje, co může být tím jakýmsi v úvozovkách úkolem. Hmm. No, tím posláním. Dobrně, to bylo hezky řečeno. Tak aby jsme to tak nějak pomalu už sesumírovali. No. Aby jsme se dostali k konci. Dokázal bys říct ve zkratce, co z toho jsme tady dneska všechno probírali, co vlastně je úplně nejdůležitější pro to, aby člověk byl šťastný, nebo co je nejméně práce, nejvíc užitku, řekněme. No, asi vždycky, už jsem to možná říkal někdy na začátku, pro mě jako štěstí je boční produkt úsilí o moje hodnoty. Mm-hmm. Jo? Nějaké úsilí, nějakou něco tvůrčího, za čím já jdu, co vím, že je jako bytostně moje a já do toho dám obrovskou energii, někdy nespím, dřu, potím se, mrečím u toho, nejde mi to a pak najednou vidím, že to má význam a smysl a mám jako ten hluboký dlouhodobý, třeba i leta trvající pocit štěstí, když vidím, jak se to pak uskutečnilo. Jasně. Ale to neznamená, že to je vždycky úplně v pohodě, jo? Že to dělám tak jako levou zadní. To ne, naopak. Mm-hmm. Je to dřina. Ale zároveň s tím je spojený, je to jakoby boční produkt, to štěstí. Mě to překvapí najednou, že najednou si říkám, už to končí. Teď je to pěkné, se mi podařilo. Jo? A jsem za to rád, jsem vděčný, se mi to podařilo. Rozumím. Dobře. Z toho, co znáš, co vlastně takhle jakoby řešíš s těma klientama, co jsi nastudoval, jaký máš vlastně životní zkušenosti, co zde přečet, kdo tě takhle nejvíc jakoby ovlivnil z lidí, ze spisovatelů, knihy, prostě jakoby tvoje myšlenkové úvahy, co bys doporučil takhle lidem, aby si přečetli vzhledem k tomu štěstí právě? Z čeho čerpat? No, psychologie mě hodně ovlivnil Viktor Frankl. Mm-hmm. A prostě jednoznačně. To je ten smysl. Tam ta smysluplnost. Smysl, hledání smyslu, co to je ten smysl, který přináší život. Mm-hmm. Jo. Jednoznačně Viktor Frankl. Mě taky hodně. I s jeho osobní cestou, třeba ta knížička Přesto říci životu ano. Jo. Přesto tak to bylo. Hodně mě oslovil Platón. Hodně. Jeho, jako v podstatě ty sokratovské dialogy, které popisuje. No, bychom řekli na Sokrata. Jako hledáním pravdy. To je spojená s tím štěstím. Vlastně ten úžas. Najednou jako dojít k tomu, že je tady jakýsi, jako na tom taky mluví, záblesk úžasu, že jsem překvapen, jo, zaskočen tou září pravdy. Jako to mluví. To je nádherná. Těch autorů je hodně, já nebudu říkat teď takové ty známé. Tam ty největší, co tě ovlivnili v životě. No. Jeden autor, kterého, je to teolog, filozof, Urs von Balthasar. V češtině není skoro nic od něj, to hlavní dílo nějaký, jako mluví o lidském poslání, hodně. No, jak z přirozeného hlediska, tak někdy z toho náboženského. Hans Urs von Balthasar, pro mě to byla osoba extrémně úžasná. Jeho životní příběh třeba a tak dále. Jo. A jeho pojetí krásy. Říkal, že jsou vlastně tři transcendentálie bytí. Krása, dobro a pravda. Ale v ní vznikne krása, kdy vlastně nás něco jako osloví estetičně, estetikou tím, že mě to začne přitahovat. Jo. Pravda musí být krásná nějak. A má, ne, že ji udělám, ale ona je sama o sobě. A dobro taky. A říká, to je to, co mě pak oslovuje, to, za čím já jdu. Moje pravda, moje vnitřní pravda, já konám dobro. Hmm. A dobro, to je to? To je to, že já dělám i něco jako pro druhé, že se šíří něco, z čeho mají druzí radost, já taky. Ještě nějaký autor? Nemusíš jít říkat dalšího. No, stačí to. Často vzpomínám na Goethe.
Goethe hovoří se Krmanem a jeho vnímání vlastně tvaru, že lidský život, tvar života, se jako mluvilo takhle slovo gestalt. Dneska se mluví o gestalt psychologii, on to slovo gestalt začal používat něco jako tvar, ale tvar, který vzniká zevnitř. Z vnitřního nastavení si se vzniká tvar nějaký. A on to popisuje tvar pupenu na stromě vznikne z jakési vnitřní energie toho stromu. Mm-hmm. Jo, z té mízy a začne se vytvářet úžasný tvar pupen, květ, list. Jo, to je dokonalý tvar. A říká, tam je něco, jakási vnitřní energie. A říká, podobně to v lidském životě. Vlastně já nejprve něco jako nabují, osloví a potom v tom životě vzniká jako nějaký krásný útvar, tvar. Ten, co, ne, že já se podle něčemu přizpůsobuji, jo, svůj život, jak by to asi mělo být, ale vlastně z nějakého vnitřního podnětu se můj život začne rozvíjet. Mm-hmm. A to je jako o to jde. Abych se nepřizpůsobil tomu, jak by to mělo být, jak to píší v časopise, nebo v těchto těch Berzových knížkách, nebo jak to po mně chce náboženství, že mám být takový a onaký. Ale OK, to se můžou být podněty, ale potom, co je to ve mně? Jo? Mm-hmm. Ta vnitřní energie, která se tím může probudit ve mně. A ten život se, a můj život se stane naprosto unikátní, originální. Mm-hmm. Že každý jsme nějakým způsobem originál. Jo? Naše životnice to je originál. Já se nemůžu přizpůsobovat, jak mě chtějí rodiče, jak mě chce tamto pan farář, nebo jak mě chce někdo. Jo? Ale ta originalita vychází z mého nitra. Mm-hmm. Dobře. Hotovo. A úplně poslední věc na závěr. Kdybys teďka mohl, nebo můžeš, jako můžeš zkázat něco lidem, kteří se na nás koukají. Úplně cokoliv. Tak. Já bych to jako přál lidem a přeju vám, abyste hledali to, co je vaše vnitřní pravda. To, co vás fakt to opravdu oslovuje. Ne, co jsou jenom takové jako rychlé, přeletavé, pudové záchvaty, ale to, kde to rozechvíje vaše nejhlubší nitro a zatím, abyste měli pomalu odvahu se zatím vydávat a to uskutečňovat v životě. Přestože to může být náročný, těžký, složitý, že to může být dřina, že to bude stát čas, energie, peníze, úsilí, ale tam pak je pocit štěstí. Bokem, takový boční produkt. Dělat za tím, co je to vaše vnitřní. A to. Tak jo, já ti moc děkuju za rozhovor. Rádo se stalo. Richard Machan, Richard byl Happy Endscom. Těší mě.